že my v tom systému budování osobní důležitosti zároveň paralelně pořád odevzdáváme tu svou osobní moc, svou osobní sílu. My ji odevzdáváme pořád. Že my v tom systému věříme, že vždycky je někdo chytřejší než my. Učitel je chytřejší, úředník je mocnější, celník je mocnější, policista je lékař je mocnější než my. Jak my říkáme lékař. A tím, jak odevzdáváme tu osobní moc těm různým institucím a úřadům, dokonce hlas svůj odevzdáváme, že ano? Dejte mi svůj hlas. A my dáme hlas v domnění, že to je nějaká formalita. A zapomínáme, že dáváme hlas. A že dotyčný pak řekne, tak a teďka mám váš hlas, takže mlčte. Protože je to magická praktika a nám uniká ten magický podton celé té věci. Bereme to jako nějakou úřednickou formalitu, ale ono to působí na úrovni těch duší. No a my odevzdáváme tu svou moc, pak jsme slabí a nemůžeme ani odpouštět a ani sebe sama nějak vlastně řídit a hroutíme se a hledáme někoho, kdo by nám pomohl. Protože nám uniklo, že pomoci si můžeme jenom vždycky my sami. Že ty galaxie